My jsme tady doma a právě proto tady dneska prostě musíme uhrát ten výsledek, musíme bojovat do maxima, přesně to, co jsme si říkali v kabině, to, co si říkáme na tréninkách, jo. Pojďte to využít, pojďte být důsledný v těch soubojích, pojďte každý souboj odhaviškovat a pořádně je tam rozmrdat na tom hřišti a pojďte vyhrát! Žij tam na tom hřišti. Pojďme!
Ano, pojď, Šišo. Musíš po sebe.
Vejde, nebo nejde, 8-1, jenom, macha. Hra! Nebo vejde!
Thank you.
Davide, dobře nahoru, dobře nahoře teď. Tamhle, dobře, přikáč! Přikáč! Jo! Ucouvej to ještě, musíš to... Vyhle, to bylo. Davide, Davide, hluky, musíš nahoru. Pojď se postavej teďka. Pojď se postavej, postav to, nebo mi, pojď se. Očo, nejseš ve hře, pojď se víc dostávat do té hry, jo. Ne, ne, nech to zatím robí, nech to. Pojď do souboje nahoru, proti míči. Klidně 2-3 metry dopředu ten prostor tam, tak? Thank you.
Pojďte na svý místo, pojď. Koukej na balón, Samé. Samé. Máme zaber, zaber Samé. Ať se hraje nahoru. Pojďme! Pojďme! Ani, se nejde otočit hory. Dobrá práce, dobrá práce. Hada, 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 hada. Hada, Jendo, Jendo, pokračuj tam. Přes tři hráče. A odpočívej až tam. Tak tím spíš, jo? Dobrej souboj, dobrej souboj. Jendo, ještě níž. Jony! Jony na střed, Jony na střed! Hraje se! Same, zavez do zdi jeden, do zdi. Ať to nehraje přímo na bránu. Pojďme to dohrávat, kluci! Spoustu času! Pojďme zapnout ještě štěstí! Musíš nahoru, musíš nahoru! Pojď tam! Pojď ven! Dobrý, nevadí, souvej. Same, pohlídej to.
sobě, k sobě, pozor! Buďte vedle sebe, Jonáš. Hej, kurac, same, jdeme! Tělo, tady, tělo! Dobře! Hrabuj! Jonáš jde! Hej, ty předoši, kurva! Ano! Dobře, tady, dobře! Osobka, vápno osobka. Hráče každej. Víťo, reaguj rychle, Víťo! Daj si vidíč! Pojď na zpátek! Hudvo, si někomu řekni. Dáme seš tam sám. Hej, už ho hraj, už ho hraj. Mačo! Thank you.
nebo Koťa, musíte podělej. Koťo! Obrazí čili, když vypadá balonu, i tak podělej. Jde tam, jde tam, jde tam, jde tam, jde tam, jde tam. Stůj! Tam ten stoper druhý je tvůj. Tak. Dobře, stačí, vydechni si. Pokračuj. Pojď. Dobrá práce, ruky. Odpočívej, odpočívej. Nabí, nabíká. Reaguj na to, hovi mluvte! Zaber. Vytvářil bez faulu. Už je zádama. Pokračuj, Julkis! Ano! Ano! Baby, baby!
Kali se zavítal, jo? Kali! Jonáš, odražený balón! Dobře. Číšo, nevymýšlej. Ano. Jen do zadní. Jen do zada. Jdeme do plna, jo? Do plna! Ano. Dobře. Bez faulu, tlačo! Jdeme ho odtočit. Nepomož mu. Samé, Moví, když stojí k tobě bokem! No. Oťám! Ano. Zavede výborně. Pojďte.
Ne, to jsem sám dobře. Karvi, dobře. Dobře, v pořádku, Karvi. Jen do dolů. Dáme vstup pod půl, jo, jestli to bude. Pojď, ještě. Nepropadne to, jen to musíš zajímat. Vyroží, vpědu, bude půle, vole, dobrý. Karvi, dostoupený, Vítěl, takhle správně. Já jsem to říkal. Dobře, Vítěl. Jendo, pojď už tam. Výborný návrat u Davide. Získej to! Jendo musí zabrat! Co se? Davide, výborně, tam byl obej Golman. Hej, Golmanovi! Při těch autech! Hej! Jestli to bylo jenom před toho Šarpa. Darby, dobře! To byl na to zpracuje, těle, tak jenom za jenom před, ať te, víte, je furt to samý. Nabídka, ne, jdeme, Jirko! Je to kratší. Pojď si, pojď. Ať to může posouvat. Pokračuj.
Můžeš, ale zavři stopera. Tak, a už je tvůj, už je... Nevlézej, nevlézej, hluky! Dobře, máme mi dělej, prve, prve! Thank you.
čůra. Tady čeká. On je tam brzy. Pojď!
Bylo by ti ten Čičo. Tak to si dalo karta. Venere, pojďte zpátky na lavici, děkuju, pojďte. Jeden! Se dohrá mimo hru, kurva! Počítejte! Soustřed se na sebe! Nepřijmej si ho! Soustřed se na sebe! Kluky, zdruhej balon! Kluky, skokej to! Asi dávo! Pomalu! Šimon, s ním! Leza, pod něj! Hani! No,
Ani dobrá práce! Jone, pojď, Jone, pojď, pojď, pojď. Dobře,
Ze spora, Jony, ze spora. Hulky, zaber, jo. Zaber. Šali, šali, šali. Krásně odstoupený, měl ti to tam dá. Tam snad se tam z toho nevyhrabou, z toho rohu. A ty! Čouvej se! Ivane, couvni střed. Ivan střed, couvni, dobře. Takhle stačí Julkis, takhle stačí ta pozice. A však dopadne ten aut. Ano,
ještě! Ale musíš rychle. Nahoru, Šale, nahoru můžeš. Šale, bacha, jo, dobře, Šale. Jsi sám! Pořádku, Vili, pořádku, úplně to! Hluky, nejde do vás, pořádku! Vili, dobře udělali to! Ivane, střed! Nevážej! Máš hodinu 20! Jaký? Pohlej kličku a dejte kličkou do vápna. Pojď do souboje! A důraz! Ivane, koukej! Lutí! Dobře doma! Tam mají hájek, vole, třeba vole! A teď, pojď! A pojď! Holku si udělat šlapáku! Tak dávej karty na obě strany! Udělali kvinační zákrok! Tady měl být šutou a ty kvíjíger! A co bych jel pravda do prdele? Já to nevím. Převezme balón, jo? Jenom stůj! Vrátí! Vrátí, hodíš tam!
Souvej! Nemaj ony! Souvej, Odáši! Souvej, jasný, jdeme, jdeme, jdeme! Pojď na svý, jdeme! Jonáši, pojď na svý místo, Joni! Tady, níž! Tady, níž! Tady, prostor, kde je blíž! Jero! Musíš nás do pírka, jo, místo Roberta. 19 tak si hodíme šálu na levo. Šáli, tak běž zleva, Zavi zůstane tady, jo. Dobře. Hej! Hej!
dýchej, dýchej! Yeah.
Tady, dělej. Bejvej, v pořádku, Ivane, fotbal! Co tady? Na standardky, když budou spůlky, pojď tam ty do hlavy. Pojď! A pod balón! Ivane, co umění?
Pohodě, minuta jenom, pojď! Pojď, vole, pojď! Udrž to tam! Couvej, couvej! Jdeme, tati, jdeme, couvej! Souvej! Tady je tvůj, jo? Je konec! Je konec už, jo? Souvej, souvej! Jdeme taky ještě na bolu! Nahoru! Souvej! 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 Dobře, zůstávej! Nenej ho odcentrovat! Tělo, tělo, tělo! Jenom tělo! Jo! Podívané! Konec! Je konec! Kolik ještě bude? Urvi to! Oče! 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 Oče